Čus, jsem Švedejka a dneska u Švedejka se z dalšího Minecraftu z vodního světa s Maky. Čusík. Dneska lidi budeme se pokračovat dál, až na to, že teda dneska tady nemáme skoro žádný jako nový věci, což jako vůbec třeba jako na jednu stranu vůbec nevadí, ale tak nějak jako příště třeba už by něco mohlo být novýho, no uvidíme. Dneska lidi se budeme dál pokračovat právě v těch questech, protože já jsem se tady právě na to koukal a vlastně my bychom měli dneska udělat právě něco ohledně toho kleje a podobně a hlavně, co Maky se dneska bude strašně moc líbit, lidi, budeme dělat cobblestoneový generátor, teda jak říká Makina, obsidianový generátor, no chápem se, viď Maky. Ano. Akorát teda vůbec jako nevím, kam ho zatím dáme. Já bych ho potom jako jenom nějak jako si předpřipravil na to ty věci a třeba byste ho viděli jako až příště, protože já bych ho spíš nejradši dal do nějaký jako special místnosti, viď? Asi by to bylo nejlepší. No protože asi jo. Přece jenom vemte si, že by to bylo prostě někde tady, jako tady v těch místech a prostě, no, celý bychom si tady zkazili, no, prostě bylo by to docela nenaprt, no, co tak si budeme. Tak strašně naprclí na sobě. No, právě, takže já bych právě do příště chtěl právě dodělat i nějakou tu vedlejší novou místnost, aby jsme tam teda začali dělat i nějaký nový věci. Možná bych i třeba udělal rovnou 3 místnosti, víš, jako že bych to udělal na všechny ty strany a nějak bychom to tady potom nějak jako rozšířili, takže uvidíme ještě, jak to dopadne. Nicméně lidi, ale ještě na začátek, tady máme jakou menší reklamní vsuvku. Sluchátka Genesis Neon 750 RGB jsou moderní stereofonní náhlavní sluchátka s odnímatelným mikrofonem. Sluchátka jsou vyrobena z vysoce kvalitních materiálů v kombinaci s designem a RGB podsvícením. Sluchátka mají dálkové ovládání, díky kterému můžete ovládat hlasitost nebo mikrofon. Co se týče používání, tak sám jsem tyhle ty sluchátka testoval při natáčení a byl jsem s nima vážně spokojený. Takže když tak koukni do popisku videjka, máš tam o nich nějaký informace a aspoň můžeš usoudit sám, jestli jsou fajn nebo ne. Tak se jdem vrátit zpátky teda do práce. Lidi, samozřejmě můžete na začátek můžete hodit like, pokud se vám tohoto videjko bude líbit, protože celkem jsme dost rádi, jak se vám tohle série líbí. Musím říct, že to má prostě fakt jako úspěch, takže jsem strašně moc rád za to, že se vám to líbí. No a pojďme se teda do toho jak vrhnout. Začneme teda lidi tím, že bychom teda pomalu jistě teda začali dělat s tím klejem. Zároveň dneska bychom měli i konečně mít písek, takže můžete se těšit na to, že příště, pokud tady teda budou ty místnosti, tak už by mohly být opravdu jako z toho skla. Jak jsem vám sliboval. A možná i z tý barevný terakoty. Až tak, jo, si to chceš jako zhostit? Takhle, no. No jako já doufám, že se mi to podaří. Já jenom nevím, jestli tady tohleto budu schopný vytvořit, takže to ještě že pak že si s tím chceš tak srát, takhle to chci říct. A tak jako mně se to líbí. Zase jo, a tak ono by to bylo hezký zetřeba. Jako jo, no hele, uvidíme, třeba když tak tu podlahu udělám ze dřeva, ale chci to mít takhle průsvitný, jakoby, dobře. Jo, to se mi fakt líbí. Jo, až tak jo, dobře. No, ale uvidíme, já se s tím nějak lidi pohraju. No, takže začneme teda nějak s tím, začneme teda pomocí toho, že máme teda vytvořit clay ball, což je teda prostě klasický clay, který vytvoříme z toho, co jsme vlastně si vytvořili minule. Takže máme clay ball a máme si dále vytvořit porcelán. Což je docela zajímavý, potřebujeme na to teda samozřejmě klej, ale zároveň ten prach, který jsme si vytvořili minule, ten já nevím, jestli Makina minule dávala pozor na ten prach, asi ne, viď? Jo, to jsme potřebovali, to si tady pálil tamto to vpravo. No, to jsem tady právě dělal. A pak to nějak tady prosíš, to si vzpomínám. Jo, já teďka koukám na to ten smoothstone, jestli se to fakt dával tady do toho? Ne, to do toho ten smoothstone nedával, tak já teďko nevím, z čeho se přesně ten prach dělal. No to je jedno, možná se to dělalo znovu klasického stonu, takže možná asi dám trošičku ještě vypálit kobl, ať to tady máme předpřipravený. Nicméně já jsem tady dělal ještě tyhle ty slaby, protože to bylo právě na to, tady na nějaký další ještě questíky, tady vlastně v tom ty tečinky dab, aby jsme udělali ten stonový barel, ten jsem vlastně udělal ještě právě jako v pozadí videjka, protože tady do toho stonového barelu můžeme dávat prej horký věci, takže tam potom, když tak můžeme dát lávu. Ještě něco, jo. No. Tam právě můžeme dát když tak potom lávu prej, takže na to jsem celkem zvědavej. Jo, tak stone klasický taky do toho nemůžeš dát, tak já už teď nevím, z čeho se to dělalo. Hele, to je vlastně úplně jedno, když tak potom na to přijdu sám. No, dobrá, tak tohoto teda máme taky vyřešený a vlastně bychom mohli rovnou pokračovat tím, že bychom si mohli udělat rovnou první clay bucket, jestli chceš. Dobře. Ale na to potřebujeme více toho porcelánu. Takže já teďka nad tím přemýšlím, no, jak to nejrychleji udělat, protože já musím teda fakt jako rád teďko přijít na to, jak jsme ten klej získali, to je fakt špatný. Takže, klej, jasně, to je tady z tohohle, jasně, když dáme vodu, jo, ten dust potřebuju, ten dust se získá z...
Ano, z Gravelu. Mě to ukazuje, že z Dustu. Jo, z Gravelu. A Gravel se získá... Z toho vlastně Smoothstoneu. Jo, my potřebujeme vlastně to kladivo... sorry, já jsem dement, fakt, že jo. Když vezmeš tady ten Smoothstone... Ale přišel jsi na to. Vezmeš kladivo a máš Gravel. Tak chceš, budeš drtit Gravel? Cože? No, no dobře. Jak jakože, cože, jak Makina tam teďko něco dělala, taky to, jak to zahodila, jakože nic nedělá, jo. Ne, to jsem tady strčila do ničeho, tak mi to hoď. Je nabí, já jsem ti už nějaký gravel hodil. Gravel. Gravel, ano. Gravel. Ano, gravel, je to taky divný ječko skloňování, ale tak jako chápem se, gravel. Dobře. Potřebujeme teda co nejvíc právě tohodle prachu, takže uh-huh. Maki nám teďko tady to předělá na prach, úplně totálně. Ano, prosím. Tady máš další to, gravel. A... získala jsem i no, něco zajímavého. Co jsi získala? Takže tohle jsem získala, tohle jsem získala, tohle jsem získala a tohle jsem získala. Apatit. Tak to třeba ani ráně nevím, jako co třeba je, to je jak nějaká ta, jak nějaká, no. Nemám páru ani shine. Thermal series, nevím, z nějakého modu je to pro ty totálně jiný, jo, nevím, tak... No to bude něco spojený s tou vodou, bych řekla. Možná. Možná, ale znova tam byl. To fakt? Mm-hmm. Máš na to takový štěstí? A po druhý tam byl, mám dva. To není ani možný. Tady, tady a tady. A malý uhlí jsem dostala. Malý uhlí, OK. Tak já ten apatit hodím teda zpátky teda sem, já jsem ho teda právě dával sem. A dobře, máme teda dost toho dustu, to jsem teda za to rád. A přemýšlím... Opravdu, omlouvám se, protože to koukám zase znova, protože nevím, jak zase získat ten klej. Ah, bože můj, no má, jo jasně, já už vím. Rozmlátíš tu... to tím kosem. Ne, tím, ne, potřebujeme tady dát vodu, takže potřebujeme maky lahvičky, ne lahvičky, potřebujeme ty mističky s vodou a naházet to tady do tohohle, jo, nebo ne, lahvičky asi potřebujeme, protože mističky nám nefungujou. No, tak lahvičky. Nyní, jak chceš udělat lahvičky, když nemáme lahvičky? A proč to nedáš dolů? Tady máš vody 3 zadku. A můžu tam dát... Tady jsou lahvičky, jo, ty jsi je totiž získal z toho... Z toho takhle, spodku. OK, tak jo, super. Tak beru... No, vem tam z toho vodu a naházej to tady do těch kyblíků, nebo do těch bucketů, těch velkých barelů, sorry. A právě do toho dáme potom ten prach a bude mít zase znova právě ten klej. Musíš jich tam dát třičku víc, no. Už je plný, 3 se ti tam vejdou. 3? Já bych řekl, že 4, ty jo. Okay. Asi jo. Ty lahvičky budeš muset mít někde, protože... No. ...se ti vždycky vrátěj. Mně se nikdy nevrátili. Jo, počkej, 4, aha. Nic jsem neřekl. Máš jenom sebe? Jo. Já bych se nedivila, no. Bože můj, no, dement. Počkej, Rotten Flash. Jo. A měčka jedna spadla dolů, pojď sem, dělej. Dobrý, mám jí zpátky, už jdu asi nahoru. Tohle to bylo jen tak, protože jsem tam viděl toho žralka, jak tam už po mně se začne sápat. Dobře ti tak. Jak jako dobře ti tak, já jsem čekal, že řekneš, že škoda, viď? No. Ani bych se nedivil u tebe. Je skoro to porovníš, jo. Cože? Jako dobře ti tak, že po tobě šel. Ne. Ale jak se tam dala? Jo, počkej, to je nějaká jiná, water bucket, tak WTF, nebo water bottle. Máně, tam klikni. Ale proč mi to nejde? Je, já jsem vyhodila na to, už je jedno. Hej, tak to je trošku divný, nemyslíte, proč mi to nejde? Používáš pravý tlačítko? Ano. Tak, nevím. Co se děje, boha, proč mi to nejde, no nevím, je to divný. No, hlavně je, že jsem teda získal teda klej, mám teda 4 kleje, velký, a klejboly. Koukej maky, hele, pravý tlačítko. Dečka, proč jsem to tam dal? Teď dal? Já celou dobu to tady na to klikám jak dement a nefungovalo to. Hele, fakt nevím, je to fakt divný, jako proč to nefungovalo. Lidi, řešit to ani nebudem, protože jinak by se tady asi naštval. No, dobře, klej, dobře, máme clay ball. Já to teda předělám právě na ten, ještě tady mám ten dust právě, aby jsme to teda nějak jako dodělali. Tak a mám tady teda víc toho porcelánu, takže mám teďko v tuto chvíli teda 5 porcelánů, což by už reálně mělo asi na ten clay bucket jako stačit, že jo? Přece jenom na bucket většinou potřebujeme 3, viď? Jo. 3, dobrý, hele, mám to. Unfired clay bucket.
Co to teda znamená? On je nevypálený. V tom případě já ho dám teda asi do Furnensky. Aha. Dám tam ten tajný kou, to by mělo podle mě stačit. Jasně, už se nám vypaluje. A už bychom teda měli mít klasický, normální... co jsem teďko tady slyšel, kdyby tady umřel delfín, chudák. Máme klasický bucket, Maki, hele, vypálený. Oh, super, super, super. Takže už nepotřebujeme ty lahvičky. Takže... Lahvičky jsou důležitý pak na poťáky. Jo, to jo. Když chceš jít pod vodu, vlastně my je taky nepotřebujeme, protože máme tu ponorku. No ano, nic. Ale to je jako takhle, jo, že jsem ti to hodil. No, tak pracuj. Nechci. Pracuj. Nechci. Jak zdrát, cože? Bože můj. OK, takže tohle to máme vyřešený. Teďko potřebujeme udělat Unfired Crucible. Crucible je věc, ve který můžeme něco taky pálit. Teď koukám smelt to use, to make usable crucible. Teďko přemýšlím, k čemu je právě ten crucible. No to je jedno. Tak či tak, budeme potřebovat ještě docela dost toho porcelánu. Takže budeme potřebovat Maki ještě ten dust. Takže já jdu teda zase tady takhle tohoto teda zničit. Právě tím kladivem. Tak mi pak házej gravel. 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 Tady máš prosím tě gravel. A můžeš to teďko hezky tam dělat. Já zatím teda půjdu asi pro vodu, jako vždycky teďko, protože já teďko asi budu pro ní muset chodit furt, že ano. No samozřejmě. Ale hlavně je dobrý, že to, že už fakt jako nemusím... proč jsi tady prosím tě vyhodila ten wood kruk? Jo, no on jsem omylem, když jsem chtěla dávat tu vodu do těch lavíček, tak jsem to vyhodila. A plavat dolů se mi pod to nechtělo, protože se to začalo potápět. Ježiši. No dobrá, no. Co se dá dělat? Takhle, voda, šup. A když to rovnou už můžeš dávat... Když ne, nedávej to do toho. Počkej. Já mám porcelán a klej. Jasně, my potřebujeme právě teď v tuto chvíli jenom ten dust. Takže nemusíme mít právě ten klej znova z toho. Takže super. Hele, 7, jasně. Takže potřebujeme v tuto chvíli ještě ten stoneovej barel zase. Takže potřebuji ještě ten smooth stone a jeden ten slab. Ten slab, víš ty co, já ten barel vykopu. My ho teďko v tuto chvíli stejně nic nepotřebujeme, tak proč bych ho dělal jako druhý, že jo? Tak, úplně přesně akorát to vyšlo, takže já to nechám teda rovnou vypálit ten crucible. A měli bychom to mít hotový. A potom můžeme prej udělat keramik lava bucket. Nevím sakra jak. Počkej, you can melt some blocks, light, crushed andesite, granite and diorite into lava. There may be longer other blocks as well. Jo. Tak to by mě celkem reálně zajímalo, takže tím pádem jestli dáme tady do tohohle crucible prej nějakou jako věc, nějaký bloky, tak by nám to prej mělo vytvořit lávu, tak na to jsem tady teďko ráně... Stone to jsme už měli taky v no jasně, ale teďko mi jenom řekni, jak to chceš zapálit. Když nemáme jako žádnou jako věc, kterou bychom to podpálili. Ale já myslím, že ono se to dělalo samo. Jako budeme muset doufat, protože v tuto chvíli teda jako mě nic jiného nenapadá. No, uvidíme. Tak či tak, necháme to teda takhle asi bejt, ať se to teda jako teda reálně dělá, já budu doufat, že se to fakt jako udělá. V tuhle tu chvíli můžeme maximálně udělat ještě jednu věc a to je Blast Furnenska, což je taková ta vylepšená Furnenska, která vlastně nám lépe to vypaluje nějaký určitý jakoby bloky. Jako třeba například, že jo, iron a takhle, jenže v tuhle tu chvíli mi přijde, že to vůbec jako nepotřebujeme, když ty bloky vlastně nemáme, když to tak blbě řeknu, že jo. Ale potřebujeme na to i docela dost teďko cobblestoneu, koukám, kompresovaný cobblestone, potřebujeme na to 5x. Ty vogo, ten birchwood, ten jede, já ho hned zasadím a už je zase vyrostlej. Potřebujeme na to 5x kompresovaný cobblestone, 1 furnensku a potřebujeme na to ještě 3x ten crucible zase znova, ty krás, je to úplně šílený. Což v tomto případě bych asi si spíš počkal právě na to, že bychom teda fakt jako udělali nějaký ten, no, cobblestoneový generátor, aby jsme si fakt ten cobble tam mohli právě takhle nahrabat, no. Hovno! Počkej, co se, to fakt funguje? Jo. Lidi, my jsme zkusili jednu tu nejhorší, nebo prostě nejblbější věc, co by nás mohla napadnout, že dáme pod tohleto prostě torčku. Takže, Makivo se fakt z toho udělala láva. No vidíš. To je cool, ale... Ale se mi rychle dělá ten birchwood. To je hustý. Počkej, čum, hele.
Zasadím. To je fakt šílený. To je fakt divný. No nicméně, Maki, já musím teda jako, abych se přiznal, do té lávy furt neustále přidávat ten kobyl, protože ona no, jakoby ta jasný. Láva... Ale získáš to... lávu. Jo. No konečně, získáme lávu a budeme moct mít aspoň teda právě ten cobblestoneový... Ne, cobblestoneový Maki generátor. Hele, kdyby si, když uděláš obsidian, tak to vůbec nevadí, jo. Protože proč? O lávu si můžeme vytvořit. No to jo, no. A můžeš to zkusit po druhý. A pak po třetí. Ne, já to nebudu zkoušet tolikrát, já to chci udělat hned na poprvý. Já vím, že ty nechceš, ale já chci. Ale já, ne, že nechci. No, to není ale... pravda. Jenom ti říkám, to... že když to zvořeš, tak máme alternativu. Já už to vidím, že to fakt zvořu. Tak je leží, máme lávu. Teďko jsem to tady takhle makyně čmajznul. Ty jsi už mohl vzít dávno. Jsem nevěděl. Jsi vzal půlku. Nevadí. Tak či tak lidi, koukejte, tady jsem udělal takhle v vozovkách provizorní cobblestoneový generátor. Ne žádný obsidian, Maki, nic takovýho, ať ti to ani nenapadne. Ne, on mi zmizel kýbl. No vždyť jo, vždyť byl čáplej. Já vím, a ten naprd. A teďka? No. Ne, teďka by se ti neměl udělat obsidian, takže já fakt doufám. Maximálně mě napadlo, že bych ještě udělal děvru tady, ale tam jsem ji neudělal. Mám ji udělat? Jak já to mám vidět? Radši jo. Dobrý, a jdeme to. Jo! Ty bože, už teďka normálně jsem viděla před očima ten černý blok. Ne, nic takovýho, vidíte ty lidi, nádherně, hustý. To jsem nečekal, že bude padat i diorit a takovýhle prostě, hle! Nice. Teďka se ti to dvakrát spálilo. Víš, že já za to nemůžu. Ale hlavně je, že to funguje a já no. Si takhle tady můžu prostě... úplně totálně jako nahrabat ten kobl a můžu prostě tady mít takhle potom jako zásobu koblu, abych když tak třeba si tady mohl právě takhle postavit tady krásně nějakou místnost nebo lokaci, takže za tohoto já jsem fakt strašně rád. Nicméně teda, ale vytvořili jsme teda ten cobblestoneový generátor, takže já ho tam můžu odkliknout, to tam právě máme, že to máme jako manuálně odkliknout, tady to, takže šup, máme to. A vlastně teďko bychom si prý měli vytvořit takzvaný block breaker. Jo, to je teda taková fakt jako docela těžká věc, takže asi to teďko reálně dělat nebudem. Ježiši, takovýho no. Stounu, co tam budeš potřebovat. Právě, je to úplně šílený. Takže spíš, co mě napadlo, pojďme si udělat červený písek. Dobře, právě by mě to celkem zajímalo, jak bude sakra vypadat, jak se sakra dělá červený písek. Potřebujeme na to prej asi nejspíš dust a dát ho do lávy. Aha, OK. Máme pak ještě jeden ten dust? Asi ne, viď? Já jsem ti všechny dala, takže pokud ho nemáš, tak nemáš. Dobře, tak já teda vypálím ten stone klasický. Nemáme tady ještě... počkej, kam bychom to... Jo, tady máme ten smooth stone. Tak ten smooth stone, já ti ho teda předělám zase na gravel. Prostě gravel, Maki, viď? Mm-hmm. No ty jsi to řekl první. Já vím, já si dělám z toho srandu jenom. A potřebujeme teda ten dust a ten bychom teda měli hodit právě teda snad teda do toho crucible. Pokud to teda chápu dobře. Zkus to tam rovnou hodit. Jestli to bude fungovat. Já to radši nechám na tobě. Ne, šupni to tam. Potřebujeme jako ten blok, udělej z toho blok. Ne, z toho dustu udělej blok. Aha. To má prostě klasický krafťák, tak udělej prostě... No. Nic. Jak to? Tak to musí být plný zase? No, ne, to mi neříkej. Já nechci, proč? Dělala jsem klej. To si fakt děláš ze mě legraci, že prostě tam musíme... Počkej, klej zrovna nepotřebujeme, potřebujeme ten dust. To nevadí. No tady právě furt na to koukám, ten dust se dá právě do toho fluid item transformation, jasně. A nebo to máš dát... Počkej, a nebo tam mám... Máme to, možná, jo, já to chápu. Mám nějaký blbej dojem, že to asi budeme muset dát právě do toho stoneového barelu. Víš? Protože ono tam není napsané, že bychom to měli právě do toho crucible dát. Proto je možný, že se to tam právě nejde dát. Kde máš ten stoneový? No já použil právě na ten crucible, že jo? Aha. Takže já ho budu muset udělat úplně totálně celý znova. Což by snad jako neměl být snad takový velký problém, potřebuji na to ten smooth stone. A já počkej, já ho tady vlastně to vypaluju, takže úplně v pohodě, 8 jich mám. Jo, to by neměl být problém, to udělám úplně v pohodě, takže raz, dva a tady dám ten pull block, takže jo, hele, barrel mám, akorát potřebujeme zase ten kýbl.
Což není problém taky, protože kleje máme, takže... Počkej, clayball. Jo, počkej, já potřebuji vlastně porcelán, já jsem dement. Tak, mám teda další kýbl a já teda zkusím sebrat právě tu lávu. Ano, mám lávu. Dám ji do toho barelu. A teďko potřebuju ten dust ještě. Máš teda ten dust, myslím, jakoby ten blok ještě. Ne, to nebo... nemám. Ne? Dobře, tak moje plány jsou zhaceny, bože můj. Takže ještě musím udělat raz znovu ten gravel, no. Ha, bože můj, dneska už fakt jako mě přijde, že v poslední dobu teďko potřebujeme fakt jako samý věci hromady, toho prostě potřebujeme. Neříkám, že jsou jenom tři. Ne, dobrý, jich sedm. Už jsem se fakt lekl, že bychom museli zase něco dělat, jiného dělat. Dobře, hele, takže šup, máme jaký, máme písek. Konečně. Písek jsem už normálně měla. Tak jsi to sebrala? No, udělala jsem to, dala jsem ho do vody. Ten dust, když dáš do vody, máš klasický písek. To fakt? Počkej, jde, já to koukám. Když to tady nikde není ani ukázaný, jak se to právě kraftí, tak jo, tady už to vidím. No jo, jenže oni mi to právě jakoby, neměli jsme to v tom postupu, takže jsem to právě nedělal, no. No dobré, tak fajn. Já jsem teda rád, že máme hlavně písek, že můžeme konečně teda udělat jako to sklo a takhle, no. No, bylo to dneska teda celkem docela náročné, teda, jak bych se přiznal, ale dopídili jsme se hlavně k tomu generátoru, máme lávu, všechno. Dotaz, no. Proč jsou tady daný dvakrát ten červený písek, když je to furt to stejný? Red sand? Red snad. Já už to vidím. Snad can be used to grow cactus on other crops quicker. Jo, na tom můžeš... Budeme chtít dělat, ne? No asi ne, ale můžeš na tom teda mít daleko rychleji ten kaktus, že ti na tom roste. A je to vlastně, že dáš dva bloky na sebe toho sendu, no. Takže docela zajímavá věc. No lidi, tak či tak, dneska už to bylo tak či tak docela dost dlouhý. Pokud se vám videjko líbilo, hoďte určitě like. A když tak se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování, konkrétně v pondělí, kde bych teda snad už jako měl tady udělat nějaký ty místnosti. Upravy. Ano, úpravy místnosti. Hej, čuč, kolik věcí tady je nahoře. No, rybičky. Budu sbírat. Dobré, uvidíme se příště, zatím čus. Čus.